No. Nazdar lidi. Nazdar lidi. Oj. No, tak prostě hrajeme tuhle mapu a tak. Se jmenuje Sea of Flames, jo, kdybyste nevěděli. Děláte Ne, pomoc. Uděláme si pepíka. Pojďte za mnou. Ne, pomoc, já se propadám. Hej, dobře, mám nějaký dungeon. S cobwebama. Ty vole, kam zase slípnu ten. Já se spadnu. Já jsem spadnul, hej, já jsem zapadlej v tomto. Jo, tady je nějaký dungeon. A tady nějaký bug. Hej, ten strom by to chtělo vytěžit. Už jsme PvP server vlastně. Hej, to je krutý, jak se ten, oni jedou spolu, ten písek a to, a teď už ne. Hej, úplně, hej, tady dole je uhlí, úplně strašně hodně. Jo? Jakože uhlí. No, jakože nemáš to. Jakože ještě stromy by to chtělo. No, teď já pro jeden důl, víš. Jakože uhlí. A jakože já tady taky něco našel. Jakože já jdu na dřevo. A tady je osvícený. Tady je glowstone. A kde, prosím tě? Tam, kde jsem já. Tak já za tebou jdu. A je tady truhla. Ale je hrozný problém tady projít. Tady jsou což je tam truhla, jo. Je tam truhla. Rychle. Já vás vidím, ty vole, vidím vaše jména, vy jste někde pod tím, jsme dole, víš. No, vy jste pod Jo, to je. Úplně ty pavučiny zbožňuju. Víš, co musíš udělat totiž? Já ti ukážu, koukej na mě. Beru vám věci, užijte si to. Hej, tady je něco, ty vole, co to je? Nelezte sem, já už jsem to vzal. Kamikaze! Dělej, dej mi. No to si moc myslíš. Ne, ty přesně do mě sekat. Hej, mám cestu. You Dao, I heard you like chess. Ty do mě hodláš strkat, jo? Ne, hej, on má kamenný meč. Hej, dej mi, jako dělej. Jakože jaký důvod? Protože to hraje spolu. A všichni si budou myslet, že jsi úplně blbej. Já vím, ale já jsem úplně blbej. Já si prostě nechám náčiní a vysvětlete to ostatní. Ne, co? Ale náčiní mi taky nakýdej, co tam toho bylo? Co tam bylo? Bylo tam kompletní kamenný. Bohužel pouze pro jednoho. Já bych si to naspawnoval, protože jsme tady 3, ono to dělaný pro jednoho. Ne, nespawnujte si nic. Nebudem cheatovat. Co jsi mi to dal jako? My jsme leny. Počkej, já zničím tu. To úplně krutej s tím mečem. Tak já jdu natěžit ten písek. A prokopím se nahoru. Já nemám žádný... Našli, takže v podstatě jsme úplně nejlepší, vyčistili jsme dungeon, jsme úplně krutý. Já nemám žádnej... Natěž kobl a dej mi tak nějakej. Natěž i ten koul. A ten je kurva kde? Tady. Tamhle dole úplně strašně hodně. A dej mi nějaký bloky. Já se dostanu mezi tím nahoru. Tam dolů nechce. A já jsem se zase seknul. Já žádný bloky a já mám tady to. Díky. Vypadni z Díky. To dal jsi mi 3. Já se možná portnu za Kubou, protože... Já jsem nahoře na tom ostrově a pohledávám ho tady, jestli to ještě něco nenajdu. Já potřebuji taky jeden blok. No to je jedna si. No, ničit kámen rukou jako úplně na pomoc. Jo, neportujte se, to je... Ček koho? To je cheatování. Co? Já jsem tady uvězněný. To není koul, kamaráde, to je bedrock. Ne, je to vypadá... koul. Jo, je dobrý, ale je to koul, ale ten jeden nešel. Hej, čestka. Potion slav. No, potion slav, ten je úplně výborný, jakože ten tě zrychlí, až to bolí. Hele, prokopal jsem se do tajné místnostky. Jo, nevím, jestli to je koul nebo co. A nevím, jestli je to jako tajná místnost nebo nějaký... Ne. Hej, já nevím, mám dozít ty česty, tady 8 čest. Vem to. Nebo nějaká pás, já to tady prokopu. Jenomže já s tím hebnu, vole, já vím, že s tím hebnu. Je to naprosto jasný, vole. Našel jsem dobrou... Hej, dobře, já jsem našel Victory Monument. Jo? Ne, je to jenom čestka. Já nejspíš... Jo, a je v ní luk, 64 šipů a Iron Sword. A 64 jack. Hej, já jsem na... A slyším zombíky. Já jsem tady něco našel, jako... A je to takový divný. Já jsem našel metro. Meč. No. Já jsem našel metro. Jo? Ale jenom vidím ho za sklem, takže já bych radši jako... No, když to fakt máš meč. Mám Iron. No tak pojď ke mně, nahoru na ten ostrov. Ale já se nedostanu nahoru, já mám strašně málo bloků. Počkej, teď už možná ne. Teď už se dostanu nahoru. Dělej to. Kde seš? Nahoře na tom základním ostrově. Classic Islands, jo, tamhle tě vidím. No, pojď za mnou. Vidíš, co mám v ruce? Vidíš, co mám v ruce? Jo, ale to mě jedno, já potřebuji tady něco.
Ale tadyhle, kde jsem to viděl? Tadyhle jsou pavučiny, že jo? Jo, ty vedou do Victory Monumentu možná. Jo? Nebo k metru. Ty si hodně věříš. To je ono. Já chci, Jo, je tam metro. Jo? tady udělám kabel. Je tady metro, ale není tady... Nejsou tady vozečky, tak já jdu dolů. Hej, kdo má to dřevo? No, Kdo má to dřevo? já na něj teď jdu. Já vidím prasátko. A já jdu do Victory Monumentu. Cože tady je spawn, to si dělají srandu. No, když to, tak se nám to užiju. Díky. To užiju. Hele, truhlá čestka. Jo, tam budou vozečky určitě. Hej, Je další koul. 3 truhly a zlatý náčiní, kompletní. No, zlatý. teda jakože fakt platný to zlatý. Přesně tak. Další. Hej, ale tady je spawn a to se mi nelíbí, ale on je pod tím. A Potions to obsidianem. Medium. Potions Medium. A tady jsou vozečky. Chcete nějaký náhodou poslat? Já vůbec nevím, kde jste, takže asi tak nějak. Já jdu, No, já tak- jsem s tebou. Jo, tady. Mám cookies, postel. No, jestli máte dřevo, tak já mám... Creeper. Ale ne, já jsem v té pavučině. No, super, jde po mě creeper, že jo? Já slíknu tady ze zhora, mám sebe 8 čest. Hlavně ty Cože lapis nějak nejde těžit. Ah, no ty kráva, mám jedno srdíčko. No, what the Já fuck. ti dokrýt. Ah, no. Jo, mám to. Mám půlku, asi půlku těch tvojich věcí. Výborně ty vole, hej, jako dobrý, no. Jak já jsem se spal v nějaký díře v obsidiánu. A nade mnou creeper. Výborně, jak jste co mám se dostat. Já jsem se prokopal do nějakého epického metra. Ty si měláš nějak dát to metro, co? Jo, to je takový to, jak tam měl Minecraft na tom videu. No, dobrý ráno. Ale zničil jsem tady sklo, Ale nech mě creeper, nech mě. Já to tě, bude docela hnusný. nemám tě rád. Nejsem tady, Jakube, kdyby něco za tebou. Tam to Já to vím. Tak máš meč, ne? No, mám meč, ale krýt tě nebudu, protože nemám ten. A ke creeperovi fakt jako na blízko líst nebudu, to se na mě nezlob. Super. Tak já jdu prozkoumat Victory Monument. Creeper to je takový hajzl v té 1-2. Creeper je strašný. Ty A vole, on nech, vždycky dělá, že nic. A pak boom. Hebně. Hele, truhla. ty vole skeleton, já tě vidím Hej, tam. Kristofe, ty jsi kde? Jsi na tom základním ostrově, nebo jsi kopal někde jinde? Já jsem u Victory Monumentu, u truhly. Oh, masiv. Tak to si beru torčky a to. Já musím vykopat nějak to dřevo, ale fakt netuším jo. Hej Michal, Kde ho vidíš? no ten strom nahoře, že jo? Aha, tak ti dám sekiru. Jo, no tak dobrý, no tak tam děj. Já jsem ti dal. Já, ty si až si to všechno vyřídíte, tak pojďte za mnou. Ale my nevíme, kde jsi ty, chápeš? Já vím, já vím, Michale. Co? Jo? Au. Tady. Tady je průchod. Další truhly. Oh, enchanting table, jupi. Shit, ne, já mám tu sekeru. Já mám A zlatou už nemáš. sekeru. Už ne, no. Ty vole, hej, jděte někdo pro ten strom, nic tam fakt nechce jíst, já už jsem tam dvakrát hebnul. No to bez toho stromu vytrčím. Hej, nechcete někdo nějaký věci? Tady je jich vážně hodně. Jakože Železný já dveře. jdu v tom metru, jakože. Jakože já zase hebnu, že jo. Jakože pojďte ke mně, protože Jakože nevím, jestli Čirou- jsem jel, jsem u tebe. Oblíbené minecarty. jo. Čirou náhodou. Zabím Co? Ne. Čirou náhodou mě creeper zabil. A to Že zbylo. náhodou si hebnul, vole. Zbyl mi Victory Monumentu, nebo kde? Tady ne. Teď už ho získám ten strom. Nech mi moje věci, ty Hej, dej mi nějaký taky. Já ti nějaký dám třeba. Ty jsi měl to, dej mi. No to ti vážně díky, ale dej mi to, co jsem měl. Dej mi hlavně ten Tady si luk. mohl vypnout tohle. Ne, takhle. Na co vůbec hrajeme? Na co? Na Dej mi hlavně ten luk, jinak tě zabiju. Vážně? Sekera mě je vážně na hodně věcí, hele. Vážně mě zabiješ? Mohl bych to zkusit. A kdo by vyhrál? Hej, dej mi to, Jo. dělej. Ale mám tady jenom jeden sheep. No já mám 64 ještě. Já zase hebnu. Já zase No a hebnu. zbytek si nechám. Ještě ty. Ten Iron Sword byl můj, ale víš. Ale už není. A ti dám Tak kamery. ty si... Chuj, ty vole. Kurva. Hej Enderman, já se mu nebudu koukat do očí. Ty vole, Hodně no. věříš. Světlo.